Rozsvěcování vánočního stromu na náměstí doprovázely fanfáry, koledy a vánoční písně. Karel Kysilka přednášel v sále městského kina o životě obyvatel Napajedel v 19. století. V mateřské škole v Napajedlích se konaly vánoční dílničky s rozsvěcováním vánočních stromů. Přední slovenský kytarista René Lacko navštívil Napajedla s koncertem pro solovou kytaru. Dobrý den. Vítám vás u druhého adventního vysílání Napajedelské kabelové televize. 27. listopadu se za doprovodu písní a vánoční i adventní hudby poprvé rozzářil vánoční strom na Masarykově náměstí. Stříbrný smrk, který byl letos vybrán za vánoční strom pro Masarykovo náměstí, se i letos rozzářil za fanfár žáků Základní umělecké školy Rudolfa Firkušného pod vedením učitele Alexandra Kunerta. Starostka města Irena Brabcová popřála všem obyvatelům města i návštěvníkům z jiných míst v regionu klidné prožití doby předvánoční i sváteční doby vánoční. Kulturní program společně s farmářským a řemeslným trhem se v tomto roce přesunul na nádvoří radnice a předměstské kino. Několik desítek prodejců tradičních výrobků i pochoutek bylo v neustálém obležení stovek návštěvníků, kteří přišli nasát sváteční atmosféru i vůně blížících se vánočních svátků. Spolu s voňavými laskominami si všichni návštěvníci mohli vychutnat i pestrost a nasazení koledníků, kteří jim přišli zaspívat i přiblížit dobu adventu a Vánoc. Prvními koledníčky dvouhodinového programu byly děti z mateřské školy Napajedla, které si připravili pásmo písní a básní s názvem Už zascinká zvoneček, ozdobíme stromeček. Druhé vystoupení programu patřilo dětem z Domu dětí a mládeže Matýsek Napajedla, které své vystoupení nazvali Se šrumečkem pod stromečkem. Během pásma tak mohlo publikum v podání pěveckých kroužků Matýsku za doprovodu Hany Svobodové vyslechnout moderní vánoční písně či klasické koledy v moderní úpravě. Už tradičními koledníky při rozsvěcování vánočního stromu jsou děti ze slováckého souboru Radovánek s pásmem původních lidových koled, říkadel a zimních pranostik. Spolu s Radovánkem přišli v pásmu Já bych rád k Betlému zakoledovat i jejich starší kolegové ze souborů Radovan a Pozdní sběr. Do předvánočního programu se zapojili i členové divadelního souboru Zdeňka Štěpánka, kteří divákům přednesli pásmo písní a zvyků doby adventní. Ať už se na rozsvěcování vánočního stromu přišel podívat milovník lidových koled, fanoušek vánočních populárních písní či obdivovatel lidových řemesel, určitě žádný z návštěvníků nepřišel zkrátka. Obraz Napajedel 19. století přiblížil posluchačům prostřednictvím přednášky Karel Kysilka v sále městského kina. Jak městečko Napajedla vypadalo v 19. století, kolik mělo obyvatel a jak v městečku rostla životní úroveň, o tom všem přednášel posluchačům v sále městského kina Karel Kysilka, pro něhož je historie a hledání historických souvislostí a větví prastarých rodů celoživotním koníčkem. Celka 5 desítek diváků tak mělo možnost nahlédnout do 19. století a vidět mapy katastru Napajedel s 30 tratěmi a názvy, z nich některé jako Maková, Svatojánky či Prusinky se dochovaly dodnes. Katastr se rozprostíral na 22 hektarech, kde 55% půdy byla obdělávaná pole. Napajedelské panství díky své poloze a úrodné zemi patřilo k nejbohatším na Moravě. Rapidní nárůst obyvatelstva zaznamenali Napajedla v době, kdy byly uzákoněny jako soudní okres. Během pár desítek let vyrostlo vedle stávajících 271 domů dalších 359 nových a počet obyvatel vzrostl na 3769 s průměrným věkem 27 let. Pro zajímavost pan Kysilka uvedl, že číslování domů zavedla v monarchii již v roce 1770 Marie Terezie po jejím zážitku s hledáním určitého domu. Číslovalo se zpravidla od konce obce po jedné straně a zpět po druhé straně podle směru hodinových ručiček. Se zavedením soudního okresu v Napajedlích 19. století
se také zlepšila životní úroveň obyvatel, kdy se ročně rodilo v průměru 110 až 120 dětí a umíralo jen 80 až 90 lidí s třemi výjimkami vysokého úmrtí v letech 1831, 1855 a největšího úmrtí s počtem 180 v roce 1866 z důvodu epidemie cholery. Hlavním zdrojem obživy bylo v napajedlích té doby zemědělství, kdy se o půdu starali půlánici a čtvrtládníci a další obyvatelé vlastnili podsedky a nebo byli domkaři. Koncem 19. století vzrůstaly v napajedlích také počty řemeslníků. Byl zde jeden koželuch, dva barvíři, 17 krejčích, jeden kožešník, tři kloboučníci či 23 ševců. Z těžších řemesel pak 6 kovářů, jeden soustružník, 5 zámečníků, 2 klempíři, jeden puškař, 3 koláři, 4 bednáři, 4 tesaři a 12 stolařů. Co se týkalo jídla, bylo zde 5 řezníků, 6 pekařů, 1 cukrář a již 30 obchodníků. Hostinců v napajedlích 19. století napočítal Karel Kysilka 10 a největším byl panský hostinec, nynější Hrubá hospoda, u které byly stáje až pro 100 koní. Závěr přednášky o obrazu napajedel v 19. století zaměřil pan Kysilka na významné obyvatele napajedel, či lidi svázané s městem příbuzenským vztahem a na znak napajedel s ústřední postavou svatého Jiří, co by patrona města. Za obrovské znalosti, které jako mozaiku kousek po kousku ve svém volném času střádá, odměnili Karla Kysilku diváci velkým potleskem. Mateřská škola Napajedla uspořádala 1. prosince tradiční vánoční dílničky a rozsvěcování vánočních stromů. V každé třídě všech budov mateřské školy si děti společně s rodiči, prarodiči, sourozenci či strýčky a tetami vyráběly vánoční ozdoby a dekorace. Šikovné ruce dětí i dospělých vyčarovaly z přírodních či umělých materiálů nespočet andělíčků, svícnů, přáníček, obrázků, stromečků, betlémů a dalších výrobků na zkrášlení svých domovů. Nově si také děti s rodiči mohly vyzkoušet malování na sklo a vykouzlit si tak originální ozdobu na stromeček. Tvrzení, že na jemnou ruční práci jsou šikovnější maminky, neplatilo ani v letošním roce, protože tatínkové dle předlohy vytvořené učitelkami školky vyráběly se svými ratolestmi i ty nejsložitější tvary ozdob. Děti tvořily s velkým zaujetím a někdy svým rodičům dokonce radili, jak má výrobek správně vypadat. Pilně se tak pracovalo ve třídě ptáčků, zajíčků i veverek, stonožek, berušek i motýlků, včelek i mravenečků a všechny výrobky byly krásné už jen tím, že vznikaly v kolektivu společnou prací, na kterou se děti rok co rok těší. Ve všech třídách to hučelo jako v úlech pracovitých včel a také to všude vonělo pomerančem, perníčky, skořicí a jehličím. Takto nějak to prý dle slov jednoho z dětí vypadá i v Ježíškově dílně, kde andělíčci připravují Vánoce a dárky. Na závěr tvořivého odpoledne se děti z jednotlivých budov sešly s rodiči u tří vánočních stromů, kde jim zaspívali vánoční koledy a písně i zarecitovali básničky a říkadla s vánoční tématikou, kterými se rozsvěcí zářivá světla na stromech i v dětských očích. Všechny děti svým milým vystoupením navodili tu správnou atmosféru, při které se probouzí ozdobené stromy a vyprávějí příběhy tajemných Vánoc. 20. listopadu navštívil klášterní kapli v Napajedlích přední slovenský bluesový kytarista René Lacko. Slovenský kytarista René Lacko pochází z Handlové a v současné době patří dle kritiků k mimořádným zjevům slovenské bluesrockové scény. Svou biografii začíná slovy: Hendrix byl mým bohem, jeho styl hry mě doslova fascinoval. René Lacko byl tímto americkým kytaristou, zpěvákem a skladatelem tak okouzlen, že se začal učit hrát na kytaru a navštěvovat lekce jazzové kytary. Jeho snažení vyvrcholilo v roce 1996, kdy se zúčastnil v Severní Karolíně soutěže v interpretaci jeho skladeb, kterou vyhlašuje každoročně Hendrixova rodina. V jednom ze semifinálových kol skončil jako nejlepší Evropan na druhém místě. Kromě Hendrixe jsou pro René Lacka vzory například Steve Ray Vaughan, B.B. King, Eric Clapton a jiní bluesoví a bluesrockoví velikáni. Nehraje však jen jejich skladby,
ale pustil se i na vlastní hudební cestu s osobitým stylem. Svou jedinečnou hru na různé druhy kytar prezentuje na koncertech v klubech i na festivalech doma a v zahraničí. Vystupuje sólově i se svou bluesrockovou kapelou Downtown a za sebou má několik nahraných kompaktních disků. Nejnovější studiové album Slepý muž vyšlo v únoru 2013 a v dubnu 2015 vyšla výběrová nahrávka z koncertu u příležitosti 20. výročí založení kapely s názvem 20 let než. Repertoár kapely René Lacka i jeho osobní tvoří vlastní bluesové, bluesrockové a rock'n'rollové skladby i přejaté verze skladeb legendárních představitelů těchto žánrů. Část z tohoto repertoáru pro solovou kytaru mohlo vyslechnout i publikum v klášterní kapli v Napajedlích. Koncert solové kytary zakončil dnešní druhé adventní vysílání na Pajdalské kabelové televize. Děkuji vám za pozornost a příště se s vámi těším na viděnou.